A nyní dovolte, abych pozval naše první hosty, kterými jsou ctěné dámy Pavlína Pořízková a Martina Formanová. Dobrý večer, dámy. Mě vždycky tak dobře, když se my tři modelky sejdeme. Máme no takový... Taky. Čím víc modelek, tím lepší. No tím lepší, no. A já vždycky mezi modelkama sedával rád, ale nevím, proč odcházeli. Oni vždycky po chvilce, co jsem tam byl já, tak odcházeli. Ale je to hezký sedět takhle s dámama. A s Martinou samozřejmě ještě o to víc, že jsme spolu prožili ledacos. Ale... Vy, se mnou ne. Ne, ale já myslím v rámci Miloše Formana a našich přátelství, ale... No, ale... Přinesla jsem tě dár. Můžu ti tě... No, jo, můžeš, dár. No, ono, a Vika bys asi neuměla, no, tak to... No, Vika umím, ale bude mě to trochu pomalu. Pomalu, ne, na to tady nemáme čas, zrovna, my si tady tykáme. Ano, máme, no. Máme jako jiný věci. Já ti naleju, jo, tady zatím. Výborně, děkuji. Tak přinesla jsem ti knížku, protože ano. Jako dárek, protože slyšela jsem, že když tě někdo dá dárek, takže o tím mluvíš, takže aby mluvil o moje knížce, protože kvůli tomu jsou tady v Praze. Ano, ne, takže, tak děkuju tady moc tady je máš knížku, já ti ji dokonce podepíšu. Děkuju moc krát. A i v češtině. Já jsem se díval na ukázky z té knížky, takže jsem zhruba pochopil, o čem to je. A to je vlastně taková knížka, dá se říct, tvojich pocitů z poslední doby. Dá se říct, ano. A ty jsi předtím už napsala nějakou knížku? No, napsala jsem knihu pro děti, co bylo o švábech v New Yorku. V New Yorku, protože my máme hodně švábů. No my taky, ale... Ale nikdo o tím nepí. No v Kafka, jako Kafka nesou, ale bylo to pro děcka. A napsala jsem román, to se jmenovalo... to modelky, že? Model. No a Martina to zase napsala knížku o tobě, že jo? No. O tom příběhu, což je jako kuriozní. Tak my jsme se naposled viděli v New Yorku při téhle talk show. Ano, že ano. A že už je to 11 let. No to nevím, to ať si každý rozhodne, jak potřebuje, ale ne, ale ten příběh jsme asi probírali. Toho, jak rodiče utekli a tebe tady nechali a pak tě zkoušeli osvobodit a lítali sem jezdit. Pak tady byla maminka, pak tady zůstala, že jo? No, no. Protože ji nepustili. Protože ji chytili tady. Chytili, no. Tak tady byla asi 3 roky nebo no. Co. A vlastně si se dostala, když ti bylo 9 nebo co. A to vlastně popsala Martina, ne? Jako, no. Hele, Martina fakt zná moji historii líp než já. Jo. Tak jako já jsem se dozvěděla věci z její knihy, o kterých jsem nevěděla. Co vlastně jsou o mojím životě. No a to, tenkrát vím, že jsem mluvil o tom, že by to mohl být film, to by pořád mohl být film, ne? No, tak ono to vždycky jako ten nápad prostě se nějakým způsobem oživí, že byly to, jednak to koupila taková dánská filmová společnost, chtěli to dělat jako seriál, to potom nějak padlo, pak se o tom uvažovalo tady, takže ono... To... Jo, to se uvidí ještě, jo. Ne? No, tak ono to jako ale nezřešlo. Je pravda, že je to jako vlastně celý ten děj je tak strašně filmový, no. Protože jsou tam prostě letadla, únosy, vězení, tajná policie, prostě já do toho... Pokusy jsem všichni, na černo letět, že jo? Všichni aktéři jsou tak krásní, že jsem říkala, to když se bude dělat, tak to vlastně bude problém, protože vždycky, když jsou ty skutečné příběhy, tak většinou ty lidi třeba vypadají tak nějak obyčejně a pak to hrajou nějaký hezký herci. Tak tady, když se podíváte někde, si najdete maminku od Pavlíny, tatínka, Pavlína samozřejmě, tak tam by byl jako problém najít samý tak hezký lidi a v tom bych měl hrát i já teda. Když se mělo začít tatínka. Rychle, pe mně se dělají vrásky chvílema. No, ale, no ne, ale tak tahle knížka není o tom, ta je o, dá se říct, posunutějším období, že jo? Jo, tady tahle knížka, ona jako vznikla tím stylem, že mě zavolala Maria Shriver a řekla mě, že mě follow, jak se řekne? Následuje. Na... Že mě sleduje na Instagramu. A jestli bych jí napsala knížku, tak trochu, jak píšu Instagram. A tak to se mně líbilo, protože to, jako Instagram, to stejně dělám zadara. A to dělat... No ale Instagram děláš pro sebe, že jo? No, jistě.
To je, jak tady píše ten chlap, že chodí a říká lidem ty a že už má 3 sledující. No, tak nejak. No, ale tak tohle něco jiného, že jo, tak to si teda... Že jsem jako s knížkou jsem mohla jít trošku víc do hloubky, že jsem mohla se vysvětlit trošku líp a s víc hloubkou. Větší hloubkou. No ale já myslím, že Martino, ty jsi byla úplně první česká ta supermodelka, ne? To si děláš jako, promiň, ale jestli jako já jsem teda se domnívala, že teda Martino, myslím Pavlínu. No právě, jestli jako... jako... jako to bylo hodně krutý, jo. Ne, ale já jsem jako na tom... To nebylo hodně. A kvůli tomu to ty modelky od tebe odchází. No já vím, že... ale... Tam je jedna výhoda, to je takzvaně dvojitý trik, že urazím obě hned. Jo, obě hned, ale jako s jménama. Podívej, já tady mám jména a to, když splním, tak mám to nejtěžší za sebou. To je takový můj problém. Ne, ale chtěl jsem říct, ty jsi byla úplně první supermodelka z Česka. Byla jsem, ale to bylo jenom proto, že mě tady zocuť vyhodili 1974, jeli jsme do Švédska. No, ale víš, kolik volek odešlo v roce 1974 z Česka? Kolik? Tisíce. Je to nějaké české žert, který mu nerozumím? Ne, není. No tady odešlo plno holek a modelky nebyly a supermodelky už vůbec ne. No jako tolik jich tady neodešlo. 74. No tak ale hodně. No do roku 74, od roku 68 plno. Jo, to jo. No každý rok nějaké množství odešlo. Ale opravdu musím ti říct, že jako jo, já jsem jako žila jsem ve Švédsku, v 15 jsem se stala modelka, jela jsem do Paříže a to jsem byla jediná Češka, tak jako to nebyly žádný ruský holky, nebyly žádný rumunský, jako nikdo tady odsud tam nebyl. A takže pro ně já jsem byla strašně exotická, protože oni si mysleli, jako, že všetci my tady na East, jak se řekne, na východě, že jsme chlupatý a tak tlustý, že máme šátky takhle zavázány. Takže jsme takový vesnický. Jako, no, takový, no, trošku. No dobře, a teď mě řekni tak, to ti bylo kolik? Co, kdy? Když jsi přišla ze Švédska do Paříže. 15. Tak třeba v 15. Já si to totiž pamatuju přesně. Když jsi se na sebe podívala do zrcadla, říkala jsi si, jsem pěkná? No, kde pak? Já jo, já jsem si sobě líbil. A vidíš, jak jsi vyrostl. Já jsem si vždycky říkal, ještě, že jsem hezký. No, a já jsem si myslela, že jsem škaredá, jsem si říkala, aspoň jsem chytrá. Aha. A takže do 15 jsem pořád slyšela ve škole, že jsem moc vysoká, že jsem žirafa, že nejsou hezká. Znám podobný případ. Kého, protože jsi byl hezký, takže... Já byl hezký, ale znám podobný případ ženy, který taky furt říkali, že je vysoká. Je manželka. Ale jaksi s intimních důvodů tady nemůžu prezrazovat jména. Prostě nechci dostat přes zršku zítra večer. Dobře, tak ty jsi no, chytrý vysoko. Ne, ale tak ti říkali, vysoká, jo, takže, komunistická. Takže já jsem se necítila hezká. Jo. A teďka jeden týden jsem byla ve Švédsku a jako byla jsem žirafa, byla jsem nehezká. A za týden jsem jela do Paříže a najednou jsem byla hezká. Aha, no já tam blbec nejel, no. Ale fakt, jak by to bylo? Já jsem věděla, jako, že vlastně nešlo o mě. Jo. Že, protože v jedné zemi mě říkali, že jsou škaredá, v jedné zemi mě říkali, že jsou krásná. A já, jako, když jsem se podívala do zrcadla, tak tam byl přesně ta samá to tvář. Takže od té doby, to bylo pro mě jako dobrý, protože od té doby jsem věděla, jako, že to vlastně, že krása je, jak se na tebe lidi dívají, že to vlastně ani není tak o tobě. Jo. A tak jsem si to nevzala jako nějak zvlášť vážně. Vážně. Mm. Teď jsem koukal, že máš novýho přítele, že jo? Ano, mám. Tak je to takový, jo, jako věci, konečně věci jsou trošku lepší. Jo. Jako od té doby, vlastně, když jsem tě potkala v New Yorku, tak to ještě jsem byla vlastně v tím svým starým životě. Ano. A od té doby
umřel mě manžel, byl trošku finanční problémy, byly problémy, jak se řekne, Will? S tou závětí. No, s tou závětí. A tak a potom covid, takže jako to bylo... Bylo toho dost, jo. Jo, to slovo se asi nesmí říct v české televizi. No zkuste ho, když tak ho pípnem, no. Aha, no jako, že to bylo na hovno. Na hovno. Prosím tě, Pavlíno, my tady často hovnem začínáme. Tak to jsi měla říct. To my jako jsme tady velmi liberální. OK, dobrý, no, prima, vidíš, tak to jsou jak doma. No, jak doma, no. No. Ale na druhou stranu tak, Martino, jak se na to koukáš ty, jako ty jsi napsala řadu knížek, tak vy jste obě spisovatelky, hele, to je zajímavé, že jste odešli do Ameriky, teda. Ty jsi tam víc odešla než Pavlína, že jo? Pavlína tam tak jako doputovala v rámci toho. Ale obě píšete knížky, to je zajímavý, ne? To jo, a myslíte, že byste v Česku taky psali? No to je asi jo. To studovala. No ono vlastně zvláštní, že my máme hodně společně, obě máme syny a jsme vdovy a tak dále. Ty jsi mít syny těch samých let? Počkej, to pomalu ještě jednou, jo? No, zkus to francouzsky, uvidíš. No, nebudu, pomalu. Její syni mají 25 a ten můj mladší taky má 25. Můj má taky 25. Jeden teda. Jeden. Ten nejmladší. Ano, děkuji. Ne, můj nejmladší. A tu tvůj nejmladší má taky. No, děkuji. A jsme obě vdovy. Uh-huh. A obě píšeme, obě jsme český holky. A tak český holky v Americe? Český holky v Americe, já jsem trošku starší. No, opravdu o 5 minut. Ale jako ten, jak se ptal na ten rozdíl, nebo co já si o tom myslím, tak všechno ti řekne, že moje poslední knížka se jmenovala Nalakuj to na růžovo a Pavlínina se jmenuje Bez filtru. Bez takže filtru. Jo, je tam. Je trošku takový jako rozdíl, že jo. Si ty věci trošku přibarvuju, ale vlastně to je Pavlínina úžasná síla a já to obdivuju a taky ten zájem, který ta knížka vzbudila vůbec, který Pavlína pořád během všech těch let zbuzuje, je ta právě ta upřímnost a ta syrovost, ze kterou mluví o těch věcech. Jako já jsem taková jako bezkonfliktní, nechci... No tak to je jiný styl, no dobře, no a tak správný, tak nemůžou psát všichni stejně a tohle to zase... Jo, a já to obdivuju a líbí se mě to. Patří k tobě, že ty to píšeš tak jako... Ale tak já si pamatuju na skladatelku Oňavého prádla, to bylo ohromně půvabně, jak jsi popsala některý poměrně hnusný situace. A bylo hezký, jak se popsala právě tak jako Pavlína by to napsala tvrdě, že jo? Já, tak no. Já nepožívám ani hovno, ani nic. No, ale teďka jsi to řekla. Asi poprvé, co tě slyším. Jo? Pravda, no. Já, no, jako ona je strašně slušná. No a teďko, to se křtilo teďko, ta knížka? Jo, křtili jsme to v Bratislavě, v Brně, v Praze, jako jo. No čili, a to jste byli spolu? Kmotra knížky jo, moje. Jo, Martina je vlastně kmotra. Ano, ona je kmotra, ona na to lila šampaňský. Že pre se to tak tady dělá. To se tady tak dělá, no. To je jediný, na co se tady leje šampaňský. Každá příležitost se si no, teď to je správný. No a v Americe se někdy vydáte? Pořád. Jo. Jako my jsme kamarádky. Jo. My jsme byli tento rok, my jedno za rok si dáváme... Jdeme do Mexika na dovolenou. No, jedeme na dovolenou dohromady, jenom my dvě a tak kecáme celý týden, se trochu opalujeme. A fakticky to bylo tento rok, co jsme byli v Mexiku dohromady. A Martina psala scénář. Ten seriál. No, ten seriál, no. A já jsem jako nechala mě trochu číst. Jako, ona je tak výborná spisovatelka. A taky mě nutí, že to čtu v češtině. Takže jsem schopná tak trochu s tebou mluvit. Ale zlepšila jsi se proti tomu New Yorku. Že? No, zlepšila. Jo, tam to vypadalo, to že jako to nepůjde úplně. No tak. A dneska už je to velmi nadějný. To je díky Martině, vidíš. Jo, no, tak to je dobrý. Mě jste obě psaví dámy. No, jsme. Jste, že jo? No, a jako jsme aj hezký, aj chytrý. No, tak to už nemám co říct. Pavlína Božíšková, Martina Formanová.